Film Rusalka. Rusalka je vlastně opera, že jo, Antonína Dvořáka, a já jsem původně tanečnice, nebo vůbec jsem tanečnice. Rusalka vlastně vznikla tak, že pan režisér Kašlík, který dělal v Laterně Magice Hoffmanovy povídky, já jsem tam dělala roli Olympie, což je tanečnice, která sice tančí na špičkách, ale zároveň zpívá. Tak asi jsem otvírala pěkně pusu, takže si mě vybral na roli Rusalky. Samozřejmě jsem dělala nejdřív konkurs, který teda jsem úspěšně udělala. No a tak vznikla vlastně moje role životní. Už je to tak dávno, že myslím, že už ani lidi, když mě vidějí, tak ve mně tu Rusalku nevidí, ale ještě pořád někteří si to pamatujou a tvrdí, že to bylo pěkný, no. Natáčelo se to hlavně teda v Barandovský ateliéry a v Průhonicích, kde bylo takový vlastně to prostředí přírodní. Na Barandově v ateliéru, nevím v kterým, ale tam byl umělý rybníček, takže vlastně jsem chodila po kotníky ve vodě. Ta první část byla dost náročná, protože jsem byla celá natřená zeleně, včetně zelený paruky, takže hlavně potom odličování bylo dost složitý. A další potom samozřejmě ty přírodní, tak to bylo většinou v Průhonicích. Pan režisér Kašlík hlavně byl rychlej, takže ten film se natočil za 2 měsíce. Myslím si, že kdyby tomu dal trošku delší čas, tak že by některé scény třeba byly lepší. Ale on byl ve všem takovej jako rychlej, pohotovej, takže s ním ta práce byla velice příjemná, celkem bez problémů. No, pan Ráš, to byl jednak výborný herec, krásný muž, takže pro mě to bylo něco úžasného. Mě bylo 23, kdežto on byl hodně starší a choval se ke mně strašně jako moc pěkně, opravdu to, jako, ta práce byla příjemná s ním. Hrála tam paní Šejbalová, čarodejnici. Potom paní Mixová Ivana, ta vlastně jediná hrála i zpívala svoji roli, protože zpěvačka. A jinak vlastně všechno ostatní, myslím, že ještě Kuchtík, paní Tatrmušová, která taky byla zpěvačka, tak ta vlastně hrála i zpívala svoji roli. No. Vodníka hrál pan Hlinomas. To myslím, že byl trošku nešťastný výběr, protože působil trochu moc, jak bych řekla, lidsky, nebo on byl takový hmotnější, jo? Takže to myslím v těch recenzích asi nejvíc vytýkali panu režisérovi Kašlíkovi, že vybral pana Hlinomaze na tu roli vodníka. No.